Chtěli byste bydlet v Karviné ve Vodárenské věži, tak to si budete muset počkat, až bude něco v nabídce. Já pro vás mám byt s krásným výhledem přesně na tuhle věž. Byt se nachází v posledním patře, takže vám zaručí dostatečné soukromí. Prostorné 2KK s moderní kuchyňskou linkou, šatnou, novou vystavenou skříní a krásným výhledem z okna. Tohle všechno vám nabízí tento byt, tak se mi ozvěte a mrkneme na ten super výhled.